Havíšičku, hele. Poznal se? Jak se ti to líbí? A je to tam. Dobrou noc. Ty jsi pán, co každému přičaruje heroiny? Jo. Jsi pas tam heroiny? To ne. Máš něco společného? Mám toho moc společného. Mám. Máš něco společného? Mám. Seš krém? Takové vulgární slovo. Lubrikační krém? Takový taxo. Léčivka? Léčivka? Léčivý krém? Já jsem Matýsek. A druhý den. Lyžičku, postav se. Já jsem tvůj kamarád Kvak. Je to tam. Dobrou noc. Ahoj. Sladkem? My jsme to s manželkou celou dobu dělali plty. Lup a je to tam. Vyčistíš něco. Máš něco společného s prdelí? Tak vulgárně bych... S prdelí se tě ptám. To je až snad posvátné místo, prdel. Pro tebe je prdel posvátné místo. Ano, v tomto případě rozhodně. Už by byl další den, já se těším. Á, vole! Ty jsi pravidelná stolice? Ličíčku. Ty dáváš na dobrou noc, ty vole, nejdem busu na prdel. Ano. Čo, co tak můžeš být, to být prdel, když si nohnou pyžámko? Těsně před pyžámkem, ličíčku. Postav se. Tvůj kamarád Kvak, pojďme. Ličíčku, tak si se celý den. Co jsi dělal, papáníčku? Stejně bude prdne, je to tam. Já se těším, ale hrůz. Jsou na mě všichni hodní. Rejži s masem. A je to. Ani to nebolelo. Dobrou noc, Ríšo. Už to hádáš tři dny, ty vole. Je skutečně to, co se říkalo? Prd, a je to tam ani to nebolelo? Chceš prst? Já si to takhle představuju. A je to tak. Najednou už začíná být jasný geněvo dětství. Já jsem tě dětství, ne? Jo, rozhodně. Chceš neštovice u zadečku nějaká? Ale uprdele, jsi do prdele, ne? Já jsem příjemná věc. Příjemná věc. Pomáhám ti, pomáhám. Pomáháš. Pozor, blíží se čtvrtý den. Já tě mám každý den. Zaručen. Je to pro tvoje dobro. Jsem Matýsek. Vole, on zapomněl, co je, ty vole, a nejeho život. A za chvilku dojdu. Dojdeš. Bude. Procházíš střely. Budem muset pro mého bratříčka. Pro tvý, ty máš ještě bráchu. Mnoho, mnoho, nás je Matýsku mnoho. Pomáháme mnoho dětem jako si ty. A čtvrtý den. Budu se sám. A ještě to trošičku. Dětský pudr! Pudr? Rychle, pátý den? Jak to chladí? Chladí vám last!
Francovka, peprnička, ty krásko. Hranivá mast. Ty ho můžeš vzít i na předek? Když to vydrží do zadku francovkou, tak klidně. A ty vzí mast! Dneska se to zlobivé. Jseš mast. Ty vzí mast. Krém. To by byl mates. Mastička. Já jsem Matýsek. Mastička. No? Mastička na dětský prdelky. Co myslíte? Tak zatleskejte. Nebo? Ne, musíš to uvádnout takhle. Je to dětský. Dětský lubrikační. Šestý den. Dětská mastička na zadeček. Prdel... No ne, dětský. Dětský anální krém. Jaký je rozdíl mezi tím lubrikačním krém? Dneska řekl máma. To je nehodné, řekl maminka poprvé. Dětský krém za hodinu. Tak mu stáme ten anální krém. Dětský gel. Vteřinu jenom, tak poprvé přesně to není tak. Můžeš mi takhle dát kvakanu, přijde. Rád. Dětský kvak... Počkej, tohle já si nechám to už patentovat, já na to koukám celou dobu. Ježičku. Zásyp! To je takový hrubý bratranec můj. Nevím, vole, jsi prostě mas na prdel dítěte. No vlastně... Je to, ne, je to dětský... Dětský... A tam být mast, to nejde k sobě, dětský mast. Dětský... Mast... Mastný krém. Mister. Máš nějaký jiný krém než mastný? Dětský. My ten týden uzavřeme. Dětský denní krém. Tak se postav. Týdenní kůra. Já ti dám kůru. Byl jsi zlobivý chlapeček dneska nebo ne? Dětský kvak. Tak. Dobrý. Perfektní. Z tebe vyroste moudrý, velký kluk. Dětský růstový... Hormon. Hele, jak poulí ty očiska. Dětský nevím, jak jsem nevím, není to dětský krém. Krémíček. Tak blízko si byl. Úplně blízoučko. Dětský krém. Dětský krém. Sněž to? Když dokáže dětský krém, ne? Ale dětský krém. To už jsi blízko. Krémíček, Matýsek, pro dětičky na zadečky. Jsi maličký a ještě neumíš skloňovat. A ty slůvka, ta se musí poskládat přesně. Zkusím ti napovědět. Dáte si někdo hranolky? Dětský krém na opruzeně. Dětský hranol... dětská porce. Dětský krém prostě... dáte si někdo hranolky? Zapomeň na krém. Dětský... Otevři svoje srdéčko, dětské. I další výrobku. Tak dáte si někdo palačinky. Dětský... pálivý... paličatý. Asi nasadíme pálivý. Dětský osvěžující krém. Nepomáhá to. Můžeš už na ten krém zapomenout. Dětská mast. Mastička! Dětská mast? Zapomeň na mast. Nebyl jsem dětská mast. Já myslím, že jsi byl dětský trpen. Ano, ano. Jak se do toho dávají hranolky. Dětský, to je friťák? Takový dětský friťák. Yeah, right.
Ty vole. Dětský friťák, po tolky informace. Nemůžeš dětský friťák povedat, že... Prvý pátý den. Prd, a je to tam. Dětský friťák. Dámy a páni. Na větší porce ne. Nevím, či se toto dá obhájit, co jsem předvědal právě. Dětský friťák? Ne, no, dětský friťák, to je tam, to nejde do bodu baru toho, vole, že by se něco nestalo. No. To je... Jenom na 30 stupňů. No. Dámy a páni, máte někdy mám se. Co se vám tam pohodilo?